se jmenuje Big Boss a my jsme měli ze slova velký šéf, drak, boj a bažina. Jak se jmenuje to divadlo? Big Boss. Big Boss. A kde se to odehrává? Odehrává se to v kanceláři, v dětství a na bažině. Pepíček, drak poprvé. Kdysi v jedné české vísce narodil se manželům Drapovým synáček Pepíček. Byl to velice radostný synek, dělal dětem i rodičům radost, nejradši si hrál, jezdil na koloběžce a zkrátka měl radost ze života. A měl smysl pro humor. A tak bíhal čas. A z malého Pepíčka draka vyrostl dospělý Josef Drak. Pepíček drak. Pepa drak podruhé. Josef Drak se stal účetním. Už dávno zapomněl na své dětství. Byl to osamělý, starší mládenec, který denně chodil do své práce a dělal ji rád. Tak už máte hotovou závěrku. Tak už ji dodělejte. Měl však velice nepříjemného šéfa. Zůstaň a už ji dodělej. Jeho šéf byl opravdu velmi nesnesitelný. Přesto Josef Drak chodil denně do své práce. Nikdy nepřišel pozdě, vždy dodržoval Už termín. to je? Tak rychle. No, šmatky na to podámě. Byl pečlivý, nikdy neudělal žádnou chybu. Až jednou začal o své práci pochybovat. Už to je? Tak už dělej! Prosím! Nebo se už vážně naštvu a dostaneš padáka! A tak jednoho dne, který byl úplně stejný jako všechny dny, které doteď Josef Drak prožil, vzal si svůj kufr. Po pracovní době se rozhodl, že nepojede tramvají, ale trochu se projde a vydýchá se na čerstvém. Přemýšlel. Zjistil, že jeho práce už ho tak netěší jako dříve, nebo už ji vykonával přes 20 let. Už došel na kraj lesa, kde byla bažina. Přítmí a jeho nálada způsobila, že se vrhl do bažiny a řekl si, že skoncuje se svým životem. Když se začal topit, dýchal a polikal andělíčky. Najednou si vzpomínal na své dětství, jak byl radostný a šťastný, jak jezdil na koloběžce. V bažině probíhal jeho vnitřní boj. Pak se zvedl a řekl si: ne, nebudu účetním, změním svůj život a půjdu za svým srdcem. Říkej něco. Tak pomožte, co měl Markus říct? Jupi, hurá, sláva! A tak Josef Drak už od toho dne nebyl účetním. Rád jezdil na kole a dělal to, co chtěl vždycky dělat, svým srdcem a s radostí. Konec!
v divadle a tak. A Já jsem nevěděl, že budu hrát. a děti si to užívali, dokonce ten, kdo nevěděl, že bude hrát, tak nakonec ho to jako tak chytilo, že hráli všichni. A ty, co jste tady nevěděli z prvňáků, tak pomáhali třeba svýma nápadama nebo různýma návrhama, takže jsme to vlastně dělali pro něčeho.